mluví proti Ukrajině. Proti panu Zelenskému. Je to jasný. Podporuje agresi. Ano. Dobrý den. Je to oddělení obecné kriminality? Kriminální policie? Chtěl bych nahlásit, že můj soused podporuje Rusko, Putina a agresi na Ukrajině. Jo, já jsem si to nahrál. Já mám v kapsi, ano, já mám v kapsi samozřejmě vždycky připravený diktafon. Všecko to mám nahráté, ano. Ulice, ano. Praskačů 9. Ano, ano. Bonzátov, správně. Přijďte co nejrychlejš. Já vás zdravím, milí soudruzi, eurosoudruzi a eurosoudružky. A vítám vás u tohoto mimořádného vstupu, kde se budeme zabývat závažnou kriminalitou a zrazováním našimi spoluobčany, kteří se nemají ani právo nazývat Evropany, euroobčany. Vyzýváme všechny naše eurosoudruhy a eurosoudružky, aby si všímali své okolí v restauracích, domácnostech, všude. A to platí, pozor, i při rodinných příslušnících, protože zrada číhá všude. Chtějí zlomit, narušit náš krásný evropský, bruselský život, americký. Jsou proti nám, jsou proti všemu? Roky jsme je nechávali díky naší demokracii a naší liberálnosti páchat různé protievropské skutky. A nyní se naplno ukázalo, že jsou mezi námi podporovatelé Ruska, nepřátelé naší bratrské Ukrajiny. Oni si doma nevyvěšují vlaječky ani na sociálních sítích. Žádné ukrajinské vlaječky. Chovají se jako Češi. Oni si vůbec neuvědomují, že naše nová cesta, naše poslání je stát se česko-ukrajinským státem, který slouží Bruselu, žlutým hvězdám na modré vlajce a hvězdám na prům. Naopak se snaží všelijak omlouvat činy a skutky ruského fašistického diktátora. Chtějí zničit to, co jsme budovali roky. Multikulturalismus, eurobruselismus, amerikanismus, sloužení nadnárodním a cizím zájmům, to vše chtějí zlikvidovat. Naše vláda se usnesla, naše nová česko-ukrajinská vláda se usnesla, že budeme tyto skutky tvrdě postihovat a trestat a nikdo nevylázne. Tvrdě zatočíme s těmi antibruselskými silami, s těmi elementy zla. Proto nahlašujte každého, kdo je vám jen trochu podezřelý. Jestli už si uslyšíte souseda, že řekl něco proti Ukrajině, proti Americe, proti Bruselu, proti naší skvělé vládě, okamžitě neváhejte a zavolejte linku 158. Buďte pravými eurobruselskými vlastenci. Braňte svými komentáři těm trolům proruským, těm kremlobotům, těm nepřátelům všeho našeho krásného, co jsme si pro sebe, myslím tím naši vládu, co jsme si pro sebe nahrávali. To pro všechny, pro děti, pro dospělé,
Děti, nahlašujte svoje maminky, tatínky, pokud budou mluvit proti Ukrajině, pokud budou podporovat jakkoliv Rusko, nebo si jen pustí televizi video s Putinem, okamžitě nahlašujte, okamžitě informujte příslušné orgány, orgány činné v trestním řízení a vaši rodiče budou sedět na 10-15 let do vězení a zatočíme s nima po Eurobruselsku. Vyšetřovat soud a pak zavřít. Měli bychom je postavit před veřejné tribunály, kdyby jsme je měli polévat dechtem a sypat na ně peří. Tito lidé jsou nevzdělaní, nechápou naše vyšší cíle a vyšší principy. Jistě, nebudete mít možná plyn, všechno poroste nahoru, ale bude vás hřát to, že jsme po boku Ameriky, Evropské unii. Vypněte si topení, šetřte, nejezděte auty, nepoužívejte plyn ani benzín. Podporujete tím Rusko a jeho politiku, teroru a války. Pokud máte doma kulovnice, vzduchovky, flusbroky, flobertky, plynovky, všechno, prosím, odevzdejte to na příslušném místě a my to pošleme na podporu Ukrajiny, aby válku zvrátili a aby vyhráli. Sláva Ukrajině! Ať je modrá a žlutá! Pryč s českou vlajkou a flastenci, kteří mají základní vzdělání a vyšli sotva základní školu! Kdo bude vyvěšovat českou vlajku, budeme to považovat jako provokaci proti Ukrajině. Všechny vás zavřeme. Všechny. Do jednoho. Tebe, i tebe, i tebe. Už teď vás sledujeme. Tak pozor na to.